papi, mais qu'est-ce que ça? J'entends des bails à 300 morts. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré. Ahoj všichni, vítejte u vlogu číslo 20, tuším. Jsem původně nechtěla další video točit vlog a říkala jsem vlastně i v minulém videu, že ten vlog je na nějakou dobu poslední, ale vy jste mi na Instagramu psali i pod to vlastně video, že nechcete, aby to byl poslední vlog a že vám natáčet takhle můj den, že vás to docela baví. Tak jsem se rozhodla ho opět natočit. Právě máme teda středu večer, bude za chvilku 9, já čekám, až Franče skončí v 9 v práci a pak se budeme volat přes FaceTime. Jinak tenhle týden je takový hektický pro mě, protože mám strašně moc úkolů a pořád něco dělám, fakt se vůbec nezastavím. Třeba dneska jsem teda měla školu do 2:30, potom jsem běžela hned do fitka, tam jsem byla do 4:30 a pak jsem vlastně, pak mě mamka vyzvedla, jela jsem domů, udělala jsem si večeři. No a doteďka jsem vlastně vyřizovala e-maily na notebooku a stahovala jsem nový písničky a takhle. Takže tak jsem skončila a teď mám konečně volno. Dobré ráno všichni, dneska tedy máme čtvrtek. Já se teda chystám za 15 minut do školy. Dneska teda mám školu do 2:30, potom bych chtěla ještě do fitka a pak konečně domů a pak se musím učit na matiku, protože teď trpíme z matiky z učiva, co jsme brali vlastně v karanténě. Takže super, to jsou moje dnešní plány. Každopádně přemýšlela jsem, že bych tohle video trošku pojala jako what I eat in a day video, protože o tohle video jste si taky hodně psali. Takže bych to takhle mohla pojmout. Páně, mám tady teda cappuccino 150 ml a svačinu nebo oběd do školy mám v ledničce, takže to vám pak ukážu, co mám. Je to zamažený, protože jsem to teď vytáhla z ledničky. Tady mám salát, je tam vlastně jenom ledový salát, okurka, rajče a mám to ochucený octem, solí a olivovým olejem a oregánem. A k tomu mám vlastně svůj vícezrnný chleba, který mám zabalený v takovém pytlíku, aby nebyl mokrý od toho salátu. Tak já jsem právě teda teď ve fitku, nás pustil ze školy o asi 20 minut dřív než měli, takže jsem běžela hned teda do fitka. Ještě jsem si koupila ten Red Bull Sugar Free, ten si dám po tréninku a dneska teda budu cvičit zadek asi a pak normálně kardio. Já jsem před chvílí dorazila domů. Mámka pro mě teda nakonec přijela a já jsem si hned teda udělala jídlo, protože jsem naposled jedla ve škole ten salát. Pak vlastně ještě jsem si vzala Starbucks, když jsem jela domů. No a udělala jsem si tady vlastně tortellini s špenátem, nějaká zelenina v tom je a ještě jsem si takhle do toho nakrájela vlastně čerstvý rajčátka a vypadá to moc dobře. Plus zítra ještě píšu písemku z matiky z učiva z karantény, takže se na to chci tady ještě podívat a trošku se to naučit. Tak dobré ráno, já jsem se dneska vlastně čistila o 10 minut, abych si mohla udělat vločkovou kaši. Dneska si teda nebudu dělat svečernu do školy, protože jdu do školy jenom na 4 hodiny. Tak jsem si tady udělala vločkovou kaši s banánem a připíchala jsem do toho i skořice. To jsem vám vlastně ještě neříkala, že vlastně po škole dneska jedu do Prahy hned, protože jedna moje kamarádka, nebo respektive moja Frančiskou kamarádka, má oslavu narozenin. Takže tam teda s Veneskou jdeme, Franče nemůže přijet, bohužel. Ale já teda jedu po škole hned do Prahy. A dneska je ta oslava a zítra nějak brzo ráno zase pojedu domů nebo dopoledne. A nechci se tam stržet nějak extra dlouho, protože mám docela dost povinností. Každopádně na tu oslavu dorazím, takže se docela těším. Já tady do školy ještě udělala mintový čajík a já teda běžím na autobus.
Tak máme přesně 12, já jsem před chvilkou přišla ze školy a tak jsem se teda naobědvala, já jsem vám úplně zapomněla natočit to jídlo, každopádně měla jsem takovou menší porci koprový omáčky, protože jsme měli v ledničce ještě koprovou omáčku, tak jsem trošku tak jako zhřešila, ale já miluji kopr a strašně dlouho jsem to nejedla, takže jsem si dala takovou menší porci. Tak si jdu tady dobalit věci. Zavolám Frančemu a potom vlastně ve dvě mi jde autobus do Prahy, tam na mě vlastně bude v Holešovicích čekat Vanessa. No a vlastně pak jedeme na tu oslavu. Tak já už mám teda zbaleno, mám tady teda kosmetiku, oblečení, a tady mám teda kabát, ještě boty a dárek a jedu na jeden den, no ale tak. A jinak jsem vám vlastně ještě chtěla říct, že mám pro vás slevový kód na e-shop American Outlet, ze kterého mám třeba například tohleto tričko Tommy Hilfiger. Kód je teda 40 až 60%. Že do 28. září můžete na stránce American Outlet využívat můj slevový kód. Můj slevový kód je Jančaka. Já vám to tady napíšu, jak se to píše a budete to mít i v popisku videa i s odkazem. Tak se můžete mrknout a budu ráda, když můj kód využijete. Tak já už jsem u Vanessky doma. Právě tady vařím špagety. Vanessa se připravuje v pokoji a jde si na oslavu. Tohle je teda můj outfit. Mám tenhle topík ze Zary. Tyhle pohodlné kalhoty, taky ze Zary. A tyhle ty boty, ty jsou z Ego Shoes. A Vanessky outfit. Takový business outfit. Já se právě nacházím na chatě, já jsem teda jela vlakem z Prahy do Ústí, rodiče mě v Ústí vyzvedla a jeli jsme hned na chatu. Mamka mi vlastně vyzvedla jeden balíček, co mi přišel od Fitzio, takže bych vám chtěla ukázat, co v něm bylo, ještě jsem se teda nekoukala, takže jdu se mrknout. Mě vlastně teda Fitzio oslovil se spoluprácí, to je vlastně stránka a oni posílají takhle balíčky každý měsíc s fitness produkty, takže já nemám absolutně tušení, co v tom bude na tento měsíc, tak se jdeme společně mrknout. Tak já vám teda teď ukážu, co bylo v tom balíčku. A v tom balíčku teda mám asi věc, ze které se těším nejvíc, tak je tohleto burákové máslo. Dále tu mám doplňky stravy od Nutrend. Dále tu mám dvě proteinové tyčinky, jedna je takováhle a ta druhá je taky od Nutrend, tuším. Pak tu mám takhle dva šoty, jeden je od značky Active Lab a ten druhý je vlastně ginger shot, kokosovou vodu a věc, kterou jsem chtěla už dlouho vyzkoušet a teď mám aspoň příležitost, tak je tenhle ten olivový olej ve spray, což je hrozně zajímavý, tak jsem zvědavá. A ještě to bylo takhle tričko od značky Jim Beam. Já vám když tak hodím na tu stránku dolů do popisku videa odkaz a tam si vlastně můžete předplatit předplatné a takhle vlastně každý měsíc vám bude chodit balíček a vy nebudete vědět, co v něm bude. Myslím, že to je docela dobrý koncept a vždycky se takhle můžete těšit na nějaký balíček a mít takhle překvapení.
Hezkou neděli všem. Já jsem se právě před chvilkou probudila. A dneska jsem se probudila teda docela brzo, ona je teprve 7.20, ale já už jsem nemohla usnout. Tak jsem si řekla, že si půjdu udělat snídaní, tak jsem si tady udělala takovou vločkovou kaši s banánem a s tím borákovým máslem, co bylo včera vlastně v tom balíčku. Jinak ta kaše je to půl na půl voda a mlíko, je to myslím, že 140 ml mlíka a 120 ml mléka, 60 gramů vloček a takhle půlka banánu v tom a 10 gramů toho másla. A jdu si k tomu asi pustit nějaký video, buď YouTube nebo Netflix. Tak já tady mám svoji hroudu sešitů, kterou se dneska musím naučit. Ne, každopádně zítra píšu test z účetnictví z celého druhého ročníku, takže to bude fakt jako mazec. A už jsem tady začala, nebo vlastně už se stříhala tohleto video, nebo ty záběry, které doposud mám, takže jsem byla taková po ráno docela produktivní, protože je teprve 8.28 a už se jdu učit. Ukaž do vlogu, co jsi udělal k snídani. On si prostě beze mě dělá takovýhle prostě dobrý snídaně. Chápete to? No, máš to tam hezký, no. Užívaj si. Tak, my jsme s mamkou byli na skok v Německu na Gavčo a pak jsme sešli trošku celodnou do Olympie a koupila jsem si nový sako, který mám na sobě. A potom vršek od plavek ve slevě, takže až přejeme domů, tak vám to ukážu. Tak, my jsme teda před chvilkou přijeli domů. A já si tady právě zkouším své nový plavky. Byli jsme se s mamkou vlastně podívat v New Yorku. A tam měli tenhle ten vršek od plavek, já už jsem chtěla vlastně v létě bílý, ale nesehnala jsem nějaký, co by se mi líbilo, nebo vlastně jo, v H&M-ku se mi jedné líbilo, ale já jsem na ně pak zrovna neměla. A tady vlastně měli podobný hrozně tím, co jsem měla v H&M, co jsem viděla v H&M-ku. Takže spodek jsem teda kupovala v Teranově už minulý týden někdy, asi za, já nevím, 50 korun možná. Zlevněnej, ale ten vršek jsem teď teda kupovala v New Yorku za nějakých 129 korun. Mají tam hrozně velký slevy, takže běžte se všichni mrknout do New Yorku. A takhle to vypadá. Taky to vypadá vlastně dohromady. Mega se mi to líbí. A, no a pak jsem ještě si koupila vlastně v New Yorku takovýhle sáčko. Ono je teda takovýhle béžový, světle hněný, měli i bílý. Já jsem byla na váškách, který si mám vybrat. Mamka mi teda nakonec řekla, že tohle. Ale to bílý stek ještě určitě koupím příští týden. Takovýho hrozně příjemného materiálu. Já nevím, jestli to bude vidět, jo. Vám ukážu, jak vypadá na mě. Takhle vlastně vypadá. Je to takový trošku sáčku cardigan, což se mi hrozně líbí na tom. Jinak já bych chtěla tohleto video pomalu a jistě ukončit, takže doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Dejte mi vědět, pokud byste chtěli další, jaká videa byste teď chtěli, protože teď vlastně nebudou jenom vlogy, tak příští video by mohlo být například Q&A nebo haul, tak mi dejte vědět, o co byste měli zájem. Popřípadě nějaké jiné nápady. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!